Víte, co je nejhorší na tom, když se vám nedaří prodat váš online kurz? Není to jenom ztráta peněz a času, ale hlavně ten pocit marnosti a frustrace. Jednoduše sledujete, jak se jiným expertům daří budovat jejich milionový biznesy, zatímco vy se točíte v bludném kruhu pokusů a omylů. Přitom máte svůj skvělý kurz, který může tolika lidem změnit život. Jen kdybyste dokázali efektivně oslovit ty správný zájemce. Řešením je psát svoje prodejní stránky, jako byste skriptovali hollywoodský film. Pokud to uděláte, tak ze svojí prodejní stránky uděláte doslova magnet na pozornost a peníze vašich ideálních zákazníků k vám jenom potečou. Konečně tak naplno využijete potenciál svého online kurzu a vybudujete prosperující expertní biznis, který vám dá tu vytouženou svobodu a naplnění. Jasně, můžete dál zkoušet jeden marketingový trik za druhým a doufat, že vám něco zafunguje. A nebo se můžete zaměřit na to opravdu podstatný, na vaší prodejní stránku a na to, jestli vyprávíte příběh, který prodává. Ten první krok je poznat vašeho hrdinu do hloubky. Tím hrdinou je váš ideální zákazník a prvním krokem je vytvořit empatický portrét vašeho zákazníka. Představte si ho jako hrdinu, filmovýho hrdinu, na začátku velké cesty za vytouženým snem. Jaký je jeho největší přání? Co ho žene kupředu? S jakýma překážkama se potýká? Definujte jeho cestu, etapy, zkoušky, cíl. Tahle ta cesta je základem vašeho příběhu. A druhý krok. Vyostřete problém a popište falešná, neúspěšná řešení. V tomhletom kroku vytáhněte hrdinův problém na světlo. Pojmenujte jednotlivé části problému, se kterými se vnitřně stotožní. Vyvolejte v něm opravdu silné emoce, frustraci, vztek, bezmoc. Chcete, aby si řekl, přesně takhle se cítím a tenhle člověk mi fakt rozumí. A pak mu nastavte zrcadlo. Zrcadlo neúspěšných pokusů, který si v minulosti vyzkoušel a které k cíli nevedou. Připravte si tím půdu pro odhalení skutečného řešení. Což je třetí krok? Představte svoji metodu, svůj kurz jako novou cestu proměny. Tady přichází ten zlomový okamžik. Ukažte hrdinovi svůj kurz jako lék na jeho bolesti, jako mapu k vytouženému cíli. Vyzdvihněte, v čem je ta vaše nová cesta jiná, lepší, efektivnější. Podepřete ji příběhy úspěšných absolventů vašeho kurzu. Doložte svoji expertízu, svoje zkušenosti a dejte vašemu hrdinovi pocit, že konečně našel opravdovou cestu ven ze své situace směrem k jeho snům a cílům. Za čtvrtý. A nechte hrdinu spatřit jeho proměněn já. Pozvěte svýho hrdinu, aby si představil sám sebe po absolvování kurzu. Kým se stane? Jak se bude cítit? Co bude umět? Tohleto je chvíle jeho prozření, jeho uvědomění a jeho proměny. Namalujte mu detailní obraz jeho nového života, vnímanýho všemi smysly. Probuďte v něm spalující touhu po nový identitě. Ukažte mu, že váš kurz naplní jeho sny způsobem, jaký si vůbec nedovedl představit. Na závěr vyzvěte hrdinu k akci. Shrňte celou hrdinovu pouť. Připomeňte mu odměnu a benefity, které na něj čekají na konci cesty.
Rozbijte poslední pochybnosti a námitky silnými argumenty. A pak přichází už jen finální výzva k akci. Jednoduchá, jasná, přesvědčivá. Řekněte hrdinovi přesně, co má udělat, aby se vydal na svou životní výpravu. Odstraňte všechny překážky z cesty a pojďte s ním do toho. Prodejní stránka podle hollywoodských trháků má moc doslova strhnout, pohltit a přimět k akci vaše zákazníky. Promění návštěvníka v hrdinu dychtícího po dobrodružství. Otázka je, jestli jste připraveni vytvářet z vašich prodejních stránek napínavé příběhy, které chytají za srdce a probouzejí touhu. Pokud ano, tak se neváhejte vydat na svoji scénaristickou výpravu. Vaše odměna budou spokojení hrdinové, kteří došli až na konec cesty a kteří šíří vaši pověst dál. Pokud se vám video líbilo, dejte určitě dole like. A pokud chcete další tipy, jak psát nejen neodolatelný prodejní stránky, tak se nezapomeňte přihlásit k odběru mojeho kanálu. A já se těším na další videa, ve kterých nás určitě čeká cesta plná inspirace, dobrodružství a objevů ze světa online podnikání.